Čau kamaráde, nahrávám. Jo, nahrávám. Já tě vítám u mýho dalšího videjka. Po dlouhý době zase si dáme nějaký urbex. Teďka jsem zaparkoval před takovou záhadnou chalupou, chatou, barákem, rekreačním nějakým, kde to tady určitě žilo v minulosti, ale teď je to opuštěný, je to na prodej. Nečekejte nic jako honosného, je to na prodej v nějakém stavu skoro rozpadajícím. Ale myslím si, že tam někdo bude přebývat, takže já nevím, kolik může být. 8 hodin. Myslím si, že už tam někdo zakempil pěkně do postýlky a chlastá si tam to svoje vínko a já se jdu teďka na něj mrknout. Už mi docela jako srdce dělá. Znáš to, ne? Když se bojíš, vole, tak už máš takový ten adrenalin, strach a všechno dohromady v těle. Už ti kolujou v hlavě myšlenky zase, co se bude dít, jestli vůbec půjdeš. Mrkejte dál na videjko a jdu na to. Až tam půjdu, tak budu potichu, aby mě nebylo slyšet, nebo minimálně mě bylo slyšet. Aby když tak nevylekal toho parchanta tam a nestihl si přichystat nějakou zbraň, kterou by mě flákl po hlavě a tam usnul s ním. Jo? To ne. Tak jo, jdeme na to. Tak já jsem sebral odvahu a mám představu, jak to bude probíhat. Koukněte se na to. Asi tak nějak takhle. To bude ono, to bude ta dobrá atmosféra, hoši. Tak jdeme na to. Já si to jdu ještě projít kolem dokola, jestli v oknech neuvidím nějaký světlo, že by tam někdo třeba byl, obýval to. Zdálo se mi, že jsem tam něco viděl, ale jdu se ještě ujistit, než tam půjdu. Každopádně půjdu tam v tichosti a dál uvidíte sami, hoši. Už teď se mi tam nechce. Vůbec nechce se mi tam. Budu muset. Chci adrenal nějaký po dlouhý době, po měsíci, zase natočit nějaký videjko, tak musím jít do toho. Jsem před tím barákem. Vede tady vyšlapaná cesta. Jede auto zhasnout. Tak jo. Jdeme tam. Postel.
hvězdí nahoře. Tady měl nejspíš někdo nějakýho valťáka. Tady je obojek s lanem. Jsou tady paraleny po zemi. Tamhle jsou ještě další prášky. Nebudu na to sát, protože bych tady mohl něco z toho dostat. Jsou tady hodně paralelní svíčky, takže tady někdo přebýval. Docela bych se posral, kdyby z tohohle teďka někdo vstal. Skříně nepolezu. Hodně velký masakr. Jdeme dál. Je docela zima. Je tak 5 stupňů. Jdem z pusy. Pára. Jdeme dál. Ještě to má první patro. A někdo se tam může zdržovat. Zase můžu říct, že je to tady uklizený, nebo jako, ale i balkyny a paraleny tady jeli hodně ve velkým. Ten člověk musel být v bolestech. Všechny okna tady jsou už sklený. Je to tady akorát zabezpečený, tak nějak už několik let asi, aby se sem někdo nedostal. Nádherný. No. Fakt k posrání. Hodný místo. Co to tady je? Tady byla asi koupelna. Prdele! Teď jsem šlápl na sklo. Dělám hrozný brajkl. Já neumím být potichu. Vypadá to, že dole tady nikdo není. Uvidíme teďka první. Se koukám, neleze dveřma, ale oknem dovnitř. Teďka jsem schytal zásah pavučiny do ksichtu. Ty vole, to je stín, já myslel, že se tam něco hejblo. Je tady zákaz kouření. To tady musí být. Jo. Je tady díra ve stropě. To jsou napadaný listy. Ty vole, myš. Žije, nežije. Asi. Ty vole, ona žije, hoši. Akorát je trošku
trošku zblblá z toho světla. Jsem ji oslepil. A už je v prdeli. Ještě že neumí skákat, vole. Ale tady ještě byly schody nahoru. Tady nic není. Jenom čekám, kdy tady proborem nohu dolů. Teď to tady křuplo, ale myslel jsem si, že že tady někdo je. Tak tady to je celkem v klidu, ne? Tady se trošku necítím. Je to tady nějaký dutý. Tak jdu zpátky. Tamhle díra ve střeše. Tak to se dím, že to tady není ve větším rozkladu teda. Tady byly pokoje nahoře. Ubytování. Mohlo tady být třeba k 10 pokojům, bych to tak typoval. Tady nějaký menší jenom. Wow. Tady už jsem někde v korunách stromů, koukám. Tohle poslední místo, tak je dobrý. Okna zabedněný dveřma. Tak jo, nikdo tu není. Bohu dík. Pro mě. Kdyby tady někdo byl. Ten strach ze mě opadl, no, ze začátku. Natáčím to vůbec. Jo, natáčím. Ten strach ze mě opadl hned za začátku, co jsem viděl, že ten kutloch dole je opuštěný. Ještě bych mohl vylíst tady nahoru, no. Jak jsem vám ukazoval. Ale není to tady vůbec bezpečný. Protože se to tady rozpadá, jak... Jako mohl bych ještě i tamhle. Ale už na to kašleme, ne? Nemám rukavice, musel bych se tady někde na něčem, asi tady na tom, bych se musel vyhoupnout nahoru, ale nejdu tam. Nebudu se prasit zbytečně dneska. Tam stejně nic nebude, tam to bude ještě více rozpadlý, čím výš jdete, tak je to víc a více rozpadlý. Zamřížováno. Tady byla někde ta myš. Ale ještě se tamhle mrkneme, tamhle nějaká igelitka. Jsou jenom dlažice, nic. Jdeme od toho dál. Další vínečko pěkně. Doufám, že mě uslyšíte, protože jsem tady dost šeptal, teďka mluvím normálně. A jdeme ven. Ještě se jdu mrknout tady. Po takzvané terase toho baráku. Jezdí tady auta. Nevadí. Jo, hala, tady je pán. Co tady žil? Tady hned zvenku. Jo, a tady jsem viděl světlo, ale to byla tato bílá zeď hned vedle. Což se
tamhle odráží lampa na tu bílou zeď a myslel jsem si, že tam někdo svítí, což byl omyl, naštěstí. Já bych řekl, že to je konec videa, že už tady nic víc nevymyslíme. Ale pohodička, pohodička a koukej na moje další videjka. Teďka jich moc nebude, dávám si takovou menší pauzu. Taky jsem si chtěl najít čas na něco jiného. A mrkej se dál a těš se na další videjka, teda, jak jsem říkal. Měj se pěkně, čus.